Smáčci, nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet. Sergej, ty jsi specialista na marmešky, na chytání na dírkách. Co tady budeme chytat? Dneska zachytáme vokouni a plotice. Vlastně vokoun, plotice a cen, to jsou základní lovní ryby v Rusku a s tím máme ty největší zkušenosti. A původně chtěl bych ukázat, jak vypadá ta udice, na kterou já chytám, ale na kterou chytá celá Ruska, na kterou se chytá na mistrovství světa. Protože není to taková ta klasická česká ulice, kde to je fidrová špička Není. Ta fidrová špička je dobrá, když máte tak 5 pod nulu, maximálně 10 pod nulu, a když máte třeba 15-20, a fuká vítr, tak je to na nic. Máte zmrzlé očka, prostě málo funkční navíjaček, není to ono. Když se používali takové udice z polypropylenu. To není dřevo? Není, polypropylen, musí být lehký. Dřevo vám nasakne vodu a bude. Вони тут тяжчі. В останній добі це поуживає годні удіці з такими єднодухими навіячками. Ділося то так, да. Чрубуємо. Змачкнемо цей чурлик, а вендамо цей навіячок. Готові. Єднодухим способом тоді намотаємо цей ласець. Тоді мам про наглядність ту 12-ку, але біжні поуживаємо 10-ку, а 8-ку. A proč se vlastně používá takováhle udice s takovýmhle navíjáčkem? To vlastně neslouží k navíjení, To neslouží k navíjení, ale když třeba zabere ryba, a velká ryba, potřebujete povolit ten lesec. Tohle to zmačně a to se krásně vrčí. A z jakého důvodu se nepoužívá ten naviják na navíjení? Že by to zamrzlo? Protože nemá smysl. Jo? Tu rybu stejně budete zdolovat rukama. Když chytáte na velké hloubce, nechytáte na 2 metrech, chytáte třeba na hloubce 8 metrů, tak tu udicu prostě odhodíte a tu rybu pak zdolovat rukama. Jak velká ryba se dá zdolat, když se to zdolává tou rukou na 8? Dá se zdolat. Na 8 u vás jednou nahodu jsme chytili kapříka, tak bylo těch 630 nebo 730 čísel. Normálně tu 8 zdolali. A kolega má rybičku. Rybička, zdoláváme rukou. A rukou teda opravdu bez problému. Lehce prostě, aby ten vlasec, když zabere, tak aby zase projel prostě pro smech se, jo? Jo. Na marmišku? Na marmišku, červíka. Umělej nebo? Ne. Živej. Živej červík. No, to je. Jo? Hele, vokun, a pěkný vokun. Vokun to je. Hezky. Sergej, vokunka má hezkýho. No. To je pěkný. No paráda. Tak jo, jdeme to připravit a chytat. No, to je signalizátor záběru, ne? Jo, signalizátor záběru. Musíte přidat marmušce takový pohyb. Aby to chvělo ve vodě. Aha. Když třeba bude dělat takový, tak to bude takový zpomalený, jemný pohyb. Jo, takže se spíš vlastně i nastaví pohyb té marmišky. Určitě. Úplně rozobraná udice vypadá takhle. Jo, to se dá sundat, ten signál. To se dá sundat, pochopit. Takhle. Jasně. A proč jsou tam ty 3 dírky? Protože jedna pro lasec, jedna pro ten prutek, a druhá věc, když třeba chytáme cejna, tak dáváme такой подставиться. Это мало подставиться. Ага. Скусим, можно хитать и плотицу увидим, можно и плотицу на то заберу. То есть поставим нормально у дирки.
Jo. A ten záběr potom... Zkusíme, uvidíš, ten záběr uvidíš. Jedna věc, nebude ještě jedna věc. Můžeme úplně povolit ten signalizátor, aby on byl úplně ohnutý. Aha. A když ta ryba zabere, tak on prostě půjde nahoru. Jo, klasický cenní záběr. Jo, klasický cenní záběr. Jo. Ta barvička se pokládá na dno nebo se nechává na dně? Jo, ta se pokládá na dno. Když chytáme cenné, občas zvedneme a znovu pustíme dolů. Jo. V Rusku se chytá od jak živé v zimě, tak poslední 150 let určitě, tak pomalu prostě lidi přišli k tomu, že posunuli olůvka k háčku a pak prostě ten háček dali do olova a tím vznikla marmiška. Přitím se chytalo na marmišku tak, že dávali kusíček hadru na háček a ten opakoval pohyb mormiša, je takový koryš v Sibíři. Vlastně tuť pochází ten Takže název. To je jako mormiška? Mormiška. A co teda představuje ta mormiška? Malou rybičku? Říká se malá rybička, která má něco no, v kýblu? No, je to zvláštní nástraha prostě. Občas funguje jako třpytka, občas funguje jako nosič nástrahy a občas funguje prostě jako mormiška. Co nemůže dělat ani třpytka? Ani třpytka, ani prostě jednoduchý nosič na strahy. Základní rozdíl mezi marmiškou a třpytkou ten, že marmiška má dírku uprostřed a váže se tak, že prostě vlastně se provlíkne tou dírku a uváže se na háčku. Ten háček musí být vždycky nahoru. Třpytka, když se uváže, tak visí vertikálně, jo? A to určuje i pohyb. Na tohle to je chytám spíš v létě, jo? Na ty velké marmišky. Dneska použijeme tu malou třídu a střední třídu marmišek. Podle čeho se vybírají vlastně tvary a barvy těch marmišek? Tak barva to je asi podle světla? No, barva podle světla určitě. Jo. Když máme dneska je pašmurno, tak vzal bych nějakou světlejší barvu a vzal bych spíš tu stříbrnou na toho vokouna, ale na plotice já bych možná dal tu měděnou, nebo... A tvary? Tvar zase, to olovo, jo, z kterého se vyrábí ta marmiška, ono... Je o něco lehčí než třeba ten wolfram, jo? A když potřebujeme nějaký pomalený pohyb, tak použijeme třeba takovou plochou marmišku, jak takovou nebo takovou. Když potřebujeme rychlý pohyb, tak dáme tu takovou kulatější marmišku. Neboli dáme wolfram. Wolfram je úplně jiná kapacita, úplně jiná věc. Mm-hmm. No dobře, ale na co se používá ten pomalý pohyb a na co ten rychlý? Pomalý pohyb spíš na chytání plotice. Bílé ryby. A rychlý pohyb používá se při chytání vokouna. Takže takhle se správně navazuje po ruským způsobu marmiška, jo? Tak uděláme běžně, jak vážem ty muchy. No, tak to já ty nový úzelka ještě neznám. Fakt? Jsme to neukazovali minulýkrát. Strčím sem, pak strčím sem. Pak prolítneme sem. Máme takovou smyčičku. Jasně. Zatáhneme tohle tu. Pak dáme to sem. Jasně. A zatáhneme. Jasně, takže to přelíkneš přes ramínko háčku a zatáhneš. To je chytrý. Používáš židličku, když chytáš takhle na marmišku? Já sedím na bedince. Na bedince, ale je lepší mít vždycky teda židličku, na čem se sedí, nebo? No, to určitě, na něčem prostě musíš sedět, je to jasné. Ne ve stoje chytat, jo? Ve stoje, když chytáš na tu třpytku. To spíš ukážu, jak se chytá na tu třpytku, tam se líp chytá ve stoje, jo? Tam nepotřebuješ takový jemný pohyb, tam spíš takový drsný nahoru, jo? Když toho marmišku musíš prostě zahrát. Já vždycky, i když chytám na marmišku, tak u toho třeba takhle sedím na bobku většinou. Jak dlouho? No, pak už si stoupám a různě se krutím. No, už to není ono, jo. Jo, takže lepší mít žilečku. Je nějaký speciální způsob, jak napichovat červíka? Ne, jenom za okraje prostě, jo. Zkuš dva. Neskusím jít, já jsem skromný, no. Takhle, jo, může být? Jo, může klidně. Ale zase nesmíš to na strahu prostě zatížit marmušku tak, aby ona přestala fungovat, jo. Marmušku musí prostě mít svou hru. Když je hloubka do metru, řekněme do metru a půl, tak je na voku na dobrý zastínit, jo? Půjdu radši zastínit, jo. Tak dáme ten smích. Jasně, tím se to zastíní. A tady uděláme dírku. Když se teda chytá hloubš, když řeknu třeba 2 metry, tak už to není potřeba. Tak už to není potřeba, po té zkušenosti.
Я обычно начинаю хитать от дна. Угу. Трошку мы зарыхлим этот пыль мормишки. А я же стоп сотрудил. А я же. Такое? Вырыхается. Ну? Угу, угаш. А если заставое, наверное, заставое. Ну, я делал так же, просто яйцо сбираю с дна. Яйцо. Я их уже вытекал одна. Я. А потом просто лезем на гору. Я так выклепал, ага. A ten záběr, musíš na to pořád koukat, nebo ho i cítíš? Ne, právě musíš koukat. Musíš koukat. Nepocítíš ten záběr. A má smysl vylézt třeba úplně až k hladině? Jo, má. Občas si vokouně zabírou přímo dírky. Oni se pronásledují od dna a pak zabírou přímo dírky. Ještě jedna věc podstatně. Tu ten wolfram musíš chytat, když fuká. Jo, protože když třeba... Pytel to dělá. Jo, on to udělá pytel, když chytáš na malou marmíšku. Там вулфрам всегда поужаешь, когда рыба не хочет жрать среднюю мормышку, потребуешь не то малого, а хитаешь на великой головке, так просто с тем уловом то не идет. Ну. А еще я спросил, что все можно напихнуть на эту мормышку? Бежно все поуживать червяк, либо патентка. А когда хитаешь на вилку, тогда все поужать джижалку, либо вообще сдавать тесто. Але такого... Бежно на страх, который все поуживает на мистерстве света, чтобы такие-то патентки. Але когда хитам сам, а хитам так про забаву, таких хитам я на умелый настрой. Умелый червяка, умелый патентку. Да, умелый патентку не сидит. Так поприй животе хитам с таким маленьким рудком. Хала, аси сам мел забер, човече. Ну, а ты что прошли, ну? No, možná ten signalizátor, jak je fakt jemňonký, tak mě to zmátlo. Sergej, proč se používají takhle slabý vlasce? Je to jenom kvůli sportovnosti, nebo to má jiný důvod? No, dva důvody. První důvod, že když máte silný vlasec, tak vlastně tu marmišku nepocítíte, jo? Tu mrňavou marmišku prostě neuvidíte ani ucítíte. Jedna věc a druhá věc, neuvidíte záběr. Prostě ten silný vlasec udělá vám nějaký pytel a... Просто будете фурт без заберу. Випада также те рыбы не сову, а в исключительности те рыбы сову. А до конца беру, я вам тен заберу, вы не видите, а вот он. Ясно, так что та мормишка се не погибает так, как ма, а еще был бы цветельный забер. Был бы видишь забер. Так что оптимальный на те мормишке колик? Осмичка, десятка, дванадцатку выемичная, да, выемичная. Ага. Просто когда хитам на те шпытки можно. Четырнадцатку выемичная хитам, когда хитам на... Краткий пруд, а хитам капры. Йо, так то я туда вам 14. А в лете, в зимне не губец. 12 на сильнейший власть, который давал. А там? Ну, видишь. Вукоунек. Моразую пруд. Так первая рыба на такую комбинацию, ну, супер. А зase, идея о том, что этот вукоун просто не был под ту дирку, как мы пришли. Йо. Йо, то значит, та мормышка его просто нормально прилакала. Йо. Nebo se ty přilehal tím pohybem. Aha. První okounek na ruský proutek. Ups. Tak. Plav. No a díky tomu, že jsem nemusel navíjet, no, mám postavenou hloubku. To je taky dobrý, Sergej, asi, viď, že vlastně, to. Jak jsem zdolával rukou, no. Tak nemusím znovu štolovat hloubku. No právě. No to má něco do sebe asi, člověč. Ale v ruce jsem teda necítil opravdu ne, nic. Ne, v ruce nepocítíš, není to pstruh, jo, prostě. Ten vokoun, on zejména v takový počasí, on nasáje to, pak vylpivně a hotový. A ten okamžik, když nasáje, tak ten signalizátor se ohně a musíš seknout. Má třeba smysl s tou marmiškou občas jakoby škubnout v ruce? Já spíš preferuji tohleto a prostě ten pohyb nahoru, stále pohyb nahoru. S tím, takovým vysokofrekvenčním chvěním. Já jsem na nějaký hraně, protože buď to spadne, že mám špičku prutu nad ledem tak 10 cm, anebo 30. No to právě lakatě ryby. Je to teda fantastický, jak je to lehoučký, že se s tím opravdu dá chytat asi dlouho. Jo. Nejsi šuná, neříkám, a prostě dokážeš to pohoda. Udicu udělat takový pohyb, který prostě neuděláš, když máš v ruce těžkou udici, jo? Tak půjdeme hledat ty rybičky. Smáčci,
nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet.